prají historií. A možná začneme tou nejkrásnější Tatrovkou. Buďme jako upřímní, naše vozy jsou v menšině, to je potřeba si říct. První, ale jsou krásné. Všechny jsou krásné. Vůz první, který je, u kterého jsme stáli, číslo 1, je Tatra 400. Vůz, kterém se ukončovala tehdy trolejbusová doprava v roce 1972 a který jako obrovskou péčí kolegů z Muzea městské dopravy vypích bych Vlastu Mudru, vypích bych rozhodně Luboše Kyselu, který tady někde je, náš emeritní správce muzea, tak dali dohromady obrovským úsilím tento vůz. On je mnohem technicky složitější než následný vůz Škoda 8TR nebo Škoda 9TR. A ty jsou, ten první je, pokud vím, také ze Střešovic. Tak, vůz, který je označený dvojkou. Ano, pane, opravdu, je to dobře, že máte mikrofon hodně tak, blízko ústu. Vůz, který je označený dvojkou, je Škoda 8TR. Byly to poslední vozy, které se dodávaly do Prahy v roce 1960. A jsou to vozy, které pak končily svůj provoz na lince poslední 51 ze Strahova do Vršovic. Když se podíváme dál, je tam vůz číslo 3, ten máme zapůjčen z Pardubic. To je vůz Škoda 9TR. Jeho velkou zajímavostí je, že v roce 1968 se Škoda Ostrov, výrobce trolejbusů, snažil zvrátit to rozhodnutí zlikvidovat trolejbusovou dopravu v Praze a zapůjčil do Prahy tenkrát jeden sériový vůz 9TR, který prezentoval na tehdejší lince 52 do Jinonic. My jsme i na tomto voze, byť to je vůz až s 400 výzbrojí modernější, ale tvarově vlastně stejný, tam ty plakátky připomenuli, takže všichni si to tam budete moc prohlédnout. Hranatý vůz je Škoda 14TR a to zase byl vůz, který už byl v podstatě téměř nakoupen do Prahy pro znovu zahájení trolejbusové dopravy v roce 1991, ke kterému už nedošlo. Takže kdo se sveze tady vozem 14TR, tak se s ním sveze se zpožděním 31 let po původním záměru. Následuje, a ten je také z Pardubic, takže to jsou dva pardubické vozy. Následuje vůz Škoda 21TR, což je vlastně poslední vývojové vozidlo ze Škody Ostrov, kdy jeho kloubová modifikace 22TR byla zamýšlená přímo jako trolejbus pro Prahu, kterým by se bývalo mohlo jezdit, kdyby v těch 90. letech k tomu obnovení provozu došlo. Takže máme tady alespoň zástupce krátkého provedení, je to i designersky raná práce docenta Kotase a vůz máme zapůjčen od kolegů z Plzně, respektive z muzea ve Strašicích. Potom tam máme bílý exemplář. Ano. A to je ten, který bude jezdit ano, každý bílý exemplář je vůz, který už v Praze jezdil. Jezdili jsme s ním z Palmovky sem do Letňan. Později ho potom od Škodovky koupil dopravní podnik Hradce Králové. A teď jsme si ho od nich zase zapůjčili, pronajali zpět, protože potřebujeme vozidlo pro zácviky řidičů, abychom je mohli proškolit. A to je vozidlo, které bude jezdit na té pravidelné lince 58, jejíž provoz bude dnes zahájen a budeme tedy jezdit relativně symbolicky o sobotách a nedělích. No a já musím říct, že mě moc zaujal ten trolejbus, který není připraven na dnešní projížďku, ale je to trolejbus, který je sice 12-metrový, krátký, od SORu, ale za to úplně nový, protože přesně takhle by potom měly vypadat ty pražské, které dojdou po novém roce, že ano? Ano, je to tak, to už zmiňoval náš pan generální ředitel, že tyto vozy, ale v dlouhém provedení, jsou ty, které by měly jezdit zde na lince 58, pak v tom standardním provozu. Tak, pak tam máme ještě dva vozy. Já bych se rád ještě zeptal na jednu věc. Bude to úplně nový typ vozu. Praha bude vlastně první, kdo takový kloubák bude provozovat. Je tam relativně přísný limit 10 000 km bez cestujících a 20 000 km s cestujícími, aby vůz získal homologaci. Jak dlouho čekáte, že je bude najíždět těch 30 000 km mezi Palmovkou a Čakovicemi?
Tak já si myslím, že ho hlavně jako očekáváme, že bude jezdit především z Letňan do Čekovic, protože tady bude moci jezdit pod trakcí a je to naše nabídka, jak pak urychlit ten schvalovací proces, že v podstatě je možný tady jezdit non-stop a tady je poměrně vysoká cestovní rychlost, takže věřím, že to najezdí poměrně rychle. Samozřejmě podmínkou je, že se tam nebudou opakovat nějaké závady, řekněme. No a pak tam máme ještě dva exempláře, jeden, ano, který byl dříve v Plzni, že? Tak, prostřední vůz je Škoda 24 TR, je to první vůz, který, na kterém proběhla reálná unifikace autobusů a trolejbusů. Po nezdařeném projektu Ešem 11 T11, pak byla snaha o tu řadu trolejbusů Škoda 17 TR, potažmo Karosa B831, která vlastně do sériové výroby nikdy nešla, tak tady po zániku Škody Ostrov už pak Škoda Electric v Plzni vlastně implementovala svoji trolejbusovou výzbroj do běžné skříně autobusu na bázi vozu Škoda Citybus. Proč se ho pořizovali z Plzni vlastně? Ještě jenom bych zmínil, že to je vlastně vozidlo, které jsme v provedení od Renaultu, potažmo Iveca, měli velké množství. Před pár lety jsme slavnostně zakončovali provoz a z Plzně jsme si toto vozidlo za krásných 200 000 korun koupili vlastně za účelem zprovozňování tratí a takový jako služební vůz i s možností samo sebou přepravit cestujících. Vozidlo má i pomocný agregát, takže je schopno i pohybu mimo trolej po definované dráze, takzvané dráze virtuální, čili pro nás to je vlastně v tuto chvíli jediné vhodné provozní vozidlo v majetku, které máme. To znamená, právě tento trolejbus byl tím, na kterém se testovala a ověřovala nová trať. Ano, tento vůz byl ten, kterým poprvé se 6. října jelo tady odsud do Čekovic a zpátky a pak 12. října proběhla jízda k uvedení dráhy do zkušebního provozu, čili lidově kolaudace. A pojďme ještě zmínit tu nádhernou Pragovku, která zatím není provozní, ale to je ta, která zahajovala v roce 36 trolejbusový provoz v Praze, že ano? Ano, v roce 1936 zahajovali vlastně 3 trolejbusy, každý od jiného výrobce. Byla to ukázka takové, řekněme, nějaké konkurenceschopnosti jednotlivých dodavatelů a Pragovka začínala na Hanspaulce a jako jediná se dochovala. Číslo 303, je to třetí z těch vozů, ještě byla Tatrovka a Škodovka. A tahle ten vůz obrovským osobním nasazení kolegů Kysely a dalších vypíchl bych zejména již nežijícího kolegu Arazima, který pomáhal tyhle ty vraky zachraňovat, tak byla přivlečena někdy v roce 95 do Střešovic, kde postupně na ní probíhají obnovovací práce, ale zatím ještě nemáme v provedení, aby byla elektricky funkční. Zmínil bych, že to vozidlo je ještě pro uspořádání do levostranného provozu, protože v roce 1936 se u nás ještě jezdilo po Anglicku. Pracujete na tom, aby vůz byl provozní. Myslíte si, že třeba když na jaře budeme otevírat trolejbusovou linku 58 nebo na přelomu jara a léta v plné parádě, že třeba by se mohla už ta Pragovka zapojit? Myslím si, že ne, že ten úkol je opravdu jako náročný v době, kdy nejsou díly a elektroprojekční kapacity v podstatě na nic, tak bych to slibovat rozhodně nechtěl, ale určitě bych si dal závazek, že až vyjede trolejbus eventuálně někdy na Hanspaulce, takže tam bude zahajovat ta Pragovka. Tohle byl Honza Šudovský. Honzo, moc vám děkuju. Dámy a pánové, prohlédněte si krásné trolejbusy a připravte se na to, že za malý okamžik jste zváni na první jízdu. Podívejte se na svůj náramek, zjistěte, jaké číslo je první.